Příznivci dechovky na Mladoboleslavsku pravidelně navštěvují oblíbený jarní festival na zámku Stránov. Ten se v loňském roce kvůli koronaviru nemohl uskutečnit. Letos je jeho termín posunutý. Setkání dechovek na zámku Stránov se bude konat v neděli 19. září. Letos bude hrát i malý orchestr, tady škodovácký, bude hrát Broďanka a potom přijede Moravanka Jana Slabáka, protože Jan Slabák letos oslavil 80. takže už to bude i v rámci oslav jeho 80. No a samozřejmě zahrajeme s Krajankou. Pojďme ke Krajance, představíte tam něco nového, co jste třeba během té pauzy, kdy se nemohlo koncertovat, naskoušeli, nebo máte něco nového? Máme nového, máme hlavně novou desku, takže bude prezentace nové desky a celá ta deska je k našemu 30. výročí, takže Krajanka má 30 let, no tak uvidíme, jak to bude pokračovat. No ale určitě představíme i vlastně kompletní čtveřici nových zpěváků a myslím si, že se mají diváci na co těšit. Kapela Krajanka v září zahraje tradičně i na Mladoboleslavském hradě. Tóny dechovky se na hradním nádvoří rozezní ve středu 1. září od 16 hodin. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.